místo, které bude připraveno na zapálení. Tady ovšem trojnásobný vítěz Roland Garros a muž, který byl tenisovou jedničkou. Gustavo Kuerten. Ale on nebude zřejmě tím, který oheň zapálí. Tak dlouho se pochopitelně hovořilo o Pelém jako symbolu, ale jeho zdravotní stav je takový, že už bohužel mu tuto čestnou úlohu splnit nedovoluje. Hortenzia Marcari, Hortenzia, rozehrávačka brazilského basketbalového týmu, je tedy po galantním pozdravu Gustava další nositelkou pochodně, ale když si vzpomínáme na poslední ceremoniály, nemusí to být ještě konečné. To je ta desítka sportovních hvězd, která nesla vlajku. No ale Vanderlei Correiro de Lima, maratonec, legendární maratonec, který vybojoval bronzovou medaili v roce 2004 na maratonu, ale po napadení šíleným irským knězem. To byl příběh, který obletěl celý svět. Je držitelem ceny Fair Play Pierre de Coubertina. A teď také mužem, který zažehne olympijský oheň. Jak organizátoři oznamovali, všechno podstatně skromnější, není potřeba tuny nafty, zemního plynu. I v tomhle se chovejme ekologicky, buďme v míru s přírodou. Oheň zaplane teď tady na Maracaná před skulpturou symbolizující slunce a potom bude přenesen do středu pořadatelského města na náměstí, kde v následujících 16 dnech bude symbolizovat hry. Zajímavý mobil Antonio Howa, který už znázorňuje životodárnou hvězdu, která svojí září dokázala na této planetě zažehnout život, tedy slunce. Slavnostní ceremoniál pozvolna končí. Na stadionu nad středem Ria bude následovat tradiční ohňostroj. Vanderlei de Lima možná přišel v Aténách o olympijské zlato vinou zásahu vyšší moci. Myslím, že ta volba právě jeho pověřit zažehnutím olympijského ohně rodné Brazílii byla nesmírně vhodná. Skorkováda se zhlíží Kristus.
Za chvíli bude půlnoc. Olympijský ceremoniál končí. Na 37 sportovištích v Riu i v dalších brazilských městech, kde bude probíhat fotbalový turnaj, se od zítřka rozběhnou souboje o 206 sat medailí ve 28 sportech. Hry 31. olympiády, první hry na jihoamerickém kontinentu, jsou před námi. Hry 31. olympiády jsou oficiálně zahájeny a začne sportovat. Česká televize vám nabídne veškeré události z olympijského Ria na dvou programech a osmi živých streamech.